Co si myslí odpůrce přijetí eura premiér Andrej Babiš doopravdy o české koruně? Naše koruna je těž taká, není úplně silná, takže pro vás to bude výhodné. Ano, tímhle bizarním videem zval rozvrkočený Babiš Slováky do Čech a možná o Víněnce prořekl, protože přiznal, že euro je pro Slováky výhodné. A úplně stejně by bylo výhodné i pro nás. Sledujte a podpořte euro v Česku.